Suhrada. Kindlová rána a Berani se dostávají do vedení 2-1. Zdálo se, že se ta střela ještě otřela. Obránce Drtila a dle jeho reakce asi to tak bude. Každopádně po 32 vteřinách potrestán, nebo jasně říct, potrestán pro hřešek Kunsta, ale to je diskutabilní. Každopádně trest Kunsta je u konce a Zlínští využívají početní výhodu v polovině 27. minuty. Tak to napřáhl Denis Kindl a odrtila. Ano, hokejku. Obránce Drtila. Zdeněk Sedlák. No a 5-2, tak ta gólová smršť pokračuje. Do ani ne minuty jsme vněsnali tady ve Zlíně 3 góly. Trochu začínám zoufat, jestli se tedy dostane režie Kostky k tomu závěru, na který čekáme, protože to už je 2 góly z 5. A Berani zásluhou Denise Kindla, i on dává svůj druhý gól v dnešním duelu. Zvyšují na rozdíl opět 3 góly 5-2, takže Petr Hamáček se ještě ani nedotkl kotouče a už jej loví ze sítě. Míří za 9. utkáním v řadě bez bodového zisku. A něcokoliv se ještě může změnit, ale teď blíže má k hat-triku Denis Kindl. No a také, že tomu tak je, čas 40:31, čepice na led, přiletí nějaká. Zlín jde do 4gólového trháku. No a Denis Kindl, který má číslo 29, tak v čase 19:29, který svítí na kostce, který zbývá do konce třetí třetiny, zvyšuje na 6-2, tak ta situace ve čtyřech na obou stranách nakonec hrála více pro Berany. Denis Kindl tady dostal na středu příliš mnoho prostoru. No a ránou nad vyrážečku Hamalčíka